Skvělý pas na Kuzmanoviče, Kuzmanovič, zakončení Kuzmanoviče. Sotva jsem to dozrnul, že nám Lukáš Podínský ukázal svoji fotbalovou velikost. A Nemanja Kuzmanovič o zakončení. Vytáhl se na... sedmi ligových zápasů. Skutečně není mnoho. Tady je balón na Kuzmanoviče a tohle je gól! 1-0 pro Baník. Nemanja Kuzmanovič běží slavit směrem k fanouškům ostravského Baníku. Dává první ligový gól. Jinou epizodu dnešního zápasu. Rohový kop, který propadl na zadní tyči, ještě jeden míč do ohně a povedené doušky. Gól! Nádherný gól! Baník vede 1-0! Taky tentokrát bude dodrženo, že Baník v domácím prostředí vstřelí gól. Gól krásný a gól, který trefil nůžkami hráč, u které by...